Představujeme revoluční mobilní aplikaci, díky které máte taxíky vždy pod palcem. Jak to celé funguje? Je jedno, zda sedíte v kavárně, na letišti, v pohodlí domova, anebo jste na párty, kde není nic slyšet. Jednoduše zadejte cenu za kilometr, typ auta, anebo si vyberte řidiče s dobrým hodnocením. Můžete rovněž použít možnost rychlé volby, která vám automaticky pošle nejbližší volný taxík ve vašem okolí. Přímo v mobilu můžete sledovat aktuální polohu taxíku a vyjít ven můžete až tehdy, když vás taxík bude čekat přímo na místě. Pokud je taxík blízko a vy ještě nejste připraven, pošlete mu zprávu o tom, že budete mít zpoždění přímo přes aplikaci. V aplikaci můžete rovněž hodnotit taxikáře nebo si daný taxík přidat mezi oblíbené. Hopin, taxíky pod palcem. Stahujte nyní z Google Play Store a App Store.